Dámy a pánové, já myslím, že dnes nastal i docela historický moment, že po hodně dlouhých letech v budově v rezortu Ministerstva obrany jsme měli velké jednání se zástupci zbrojařských firem o tom, jakým způsobem bychom se společně chtěli a měli podílet na obrany schopnosti České republiky, abychom co nejrychleji a efektivně vyzbrojili armádu České republiky, abychom v těch strategických dokumentech, které máme naplánované, tak hledali nějaké možnosti, jak možná některé procesy urychlit, protože asi všichni vnímáme to bezpečnostní prostředí, že ta situace na východě od nás není jednoduchá, nevyvíjí se to úplně ideálním směrem a je v zájmu nás všech, tedy občanů České republiky, ale i nás politiků, zástupců zbrojařského průmyslu, armády České republiky, abychom společně spolupracovali, abychom měli i v rámci těch našich prostě aktivit nějaký jednotný postoj. Já bych chtěla z tohoto místa moc a moc poděkovat zástupcům zbrojařského průmyslu za to, jak se staví k té problematice na Ukrajině. Oni skutečně i svými vlastními prostředky se snaží některé věci tam dodávat, samozřejmě v souladu se zákonem. Dnes jsme diskutovali i nějakou možnost darů od různých zástupců zbrojařských společností. I jsme řešili to, že by náš rezort byl tím rezortem, který bude pomáhat procesovat i finanční plnění, respektive požadavky z té sbírky, kterou pořádá ukrajinské velvyslanectví a kde snad už v těchto dnech je nějakých 55 milionů korun, za což moc děkuji všem těm přispěvatelům, protože vlastně ta sbírka je také na to, aby se za ní nakoupilo nějaké vojenské vybavení, nějaký vojenský materiál. Samozřejmě, že tohle musí ještě být předmětem nějakých dalších jednání, protože obchodování, nakládání s vojenským materiálem má poměrně přísnou legislativu, tu musíme dodržet a nikdo si nemůže to představovat prostě tak, že někdo prostě veme nějakou krabici munice a dá ji na hranice. Tak to opravdu nejde. Snažíme se všichni ze všech sil ty věci urychlit, protože je nám jasné, že ty procesy jsou strašně zdlouhavé a určitě i dneska na té schůzce já si z toho odnáším jeden poznatek, že je zapotřebí se s českým průmyslem bavit intenzivně i o různých vizích, které máme, protože víte, v minulosti prostě to vnímání veřejnosti někdy nebylo úplně pozitivní, že prostě brali ten zbrojařský průmysl jako něco, co možná tady jako nemusí ani být, že budeme mít ty květiny v těch vlasech a budeme mít ty holubice na těch ramenou. Přáli bychom si to všichni, bohužel ta realita dnešního světa je jiná a buďme rádi za to, že máme v České republice tolik úspěšných firm, které jsou schopny expandovat do zahraničí, firmy, které i respektují prostě nějaké potřeby naší republiky a které nám vlastně všechny přislíbily to, že samozřejmě, že v těch jejich prioritách je Česká republika vždy na prvním místě, přestože mají samozřejmě i zahraniční kontrakty. A dneska, tak jako jsme tady seděli skoro 2 hodiny na rezortu a každý jsme tam měli nějakou možnost říkat, jak ty věci vidíme, tak vlastně dneska určitě jsme se dohodli, že se nevidíme naposledy, že prostřednictvím i hospodářské komory pana ředitele té sekce obrané Kovaříka budeme takováto setkání pořádat pravidelně a že skutečně jsme tady všichni lidé, kteří mají zájem na obraně České republiky, zájem na tom, abychom i jako Česká republika měli schopnou, slušně vybavenou, vyzbrojenou armádu. Já jsem hned panu generálovi Hlaváčovi, který je tady také mezi námi, řekla, že rozhodně musíme začít i navyšováním finančních prostředků na nábory, protože když budeme mít sebelepší, sebekvalitnější techniku i od našich českých dodavatelů, tak nám to nebude k ničemu, pokud nebudeme mít dost lidí. A je to samozřejmě o tom, že se ten rozpočet bude v tomto ohledu
muset upravit, protože ty nábory v těch plánech už vlastně za mých předchůdců nebyly nastaveny tak, abychom dosáhli v roce 2030 30 tisíců vojáků, tak jak máme ve strategických dokumentech. Takže tím bychom měli začít a samozřejmě ti vojáci, kteří budou přijímuti do armády České republiky, budou potřebovat výzbroj, výstroj a pokud budou chtít v naší zemi sloužit, tak samozřejmě chtějí sloužit v armádě, která odpovídá svým vybavením, svojí výstrojí 21. století a skutečně ne tím, že tady by používali techniku, na které ještě jezdili jejich dědové či otcové. Tolik na úvod ode mě a děkuju, že jste přijeli a vím, že máte pocit, že v posledních hodinách otevřete konzervu, možná si otevřete záchodové prkínko, když to řeknu s humorem a vidíte tam někoho z politiků, ale prostě taková je doba a myslím si, že se tady skutečně budeme muset potkávat ještě všichni nějakou dobu a co nejrychleji informovat naší veřejnost, ale i tu veřejnost ubezpečit, protože ta veřejnost aktuálně nesmí mít pocit a oprávněně, že nám něco aktuálně hrozí. My tady jsme proto, abychom se připravili na všechny hrozby, které mohou nastat a připravujeme se na ně velmi zodpovědně. Děkuji, paní ministryně. Chtěl bych jménem sekce obraného průmyslu, jménem obraného průmyslu poděkovat za dnešní konstruktivní jednání. Obranný průmysl jasně deklaruje připravenost maximálně navýšit své kapacity a využít své kapacity k tomu, abychom zaprvé pomohli armádě České republiky dosáhnout maximálně bojové připravenosti, za druhé, abychom pomohli některými svými dodávkami těžce zkoušené Ukrajině v řešení situace, která tam nastala. Děkuji a nyní je prostor pro vaše dotazy. Televize Seznam. Dobrý večer, Richter, Televize Seznam. Já bych měl dotazy na pana předsedu, jestli už probíhají nějaké tedy dodávky jaksi soukromých českých zbrojovských firm na Ukrajinu v těch posledních týdnech a pokud ano, jestli můžete říct nějaké podrobnosti o tom. A na paní ministry bych měl dotaz, jestli Česká republika nějak reaguje na tu zprávu, že Rusko uvedlo v pohotovost svůj jaderný arzenál. Děkuji moc. Já jsem teďka seděla tady, takže jsem neměla možnost mluvit s panem premiérem, ale určitě vím, že v rámci jak Severoatlantické aliance, tak i Evropské unie k tomu přijímají nějaká doporučení, nějaká opatření a že to skutečně nemůžeme nechat bez povšimnutí. Jestli se nemýlím, tak i Rada bezpečnosti v těchto dnech nebo v těchto hodinách se bude scházet a budou tuto bezprecedentní výhrušku Putina řešit i oni. Děkuji. Odpověď na vaši otázku. Ano, jednotlivé dodávky probíhají. To dnešní jednání bylo mimo jiné o tom, abychom si skoordinovali, trošku zjednodušili tok materiálu, který chceme odesílat na Ukrajinu. Další dotaz, Česká televize. Dobrý den, Pražák, Česká televize. Já bych měl také dva dotazy. Byla tady zmiňována ta modernizace, vy jste naznačovala nábory. Shodli jste se i na nějakém bezprostředním kroku, který je potřeba udělat v co nejkratším možném horizontu právě s ohledem na ten právě probíhající konflikt? A ještě druhý dotaz, jestli jste se na tom s jednání společném shodli na tom, že by mohla být nějaká třetí dodávka zbraní na Ukrajinu a případně pokud ano, tak jestli bude toho rozměru, toho, co je dnes těch 400 milionů nebo spíš těch 188, jak velká by byla případně? Děkuji. Tak byla by to už čtvrtá dodávka, ale určitě, jak jsem říkala i dneska v poledne, prostě naše podpora, naše pomoc nekončí. My na každou vládu budeme dávat prostě nějaké další věci, které budou zapotřebí. Jsme v pravidelném kontaktu s ukrajinskou stranou, takže snažíme se i řešit ty jejich potřeby, požadavky. Není to pouze o tom, že my bychom si chtěli něčím vyprazňovat sklady, ale je to o jejich potřebách a ty reflektujeme. Co se týče těch nějakých konkrétních hmatatelných kroků, ano, ty proběhly všechny vlastně společnosti, se kterými jsme tady dneska mluvili a společnosti, které vlastně, ve kterých jsou matkami, někteří otcové zde,
tak tam jsme se dohodli na tom, že budeme mít jasné informace o tom, co mají v zásobách, co mají eventuálně vyráběné pro to, aby prostě mohli buď to dodat České republice a měli jsme to tady, anebo abychom mohli se domlouvat o dalším posílení nějakého vojenského materiálu ve prospěch Ukrajiny. Takže tohle to vlastně probíhá, probíhá to prostřednictvím mých náměstků, kteří dostávají od každé té firmy vlastně seznamy věcí, které můžou nabídnout pro posílení obrany schopnosti České republiky. To je už hmatatelný výsledek toho dnešního jednání. Já jim za to vše moc děkuju. Ještě doplním paní ministryni, součástí dnešního jednání byla i diskuze na téma, jak stávající kontrakty, které jsou s některými firmami podepsány, jak je můžeme maximálně zkrátit a zefektivnit tak, abychom je v tom kratším čase dodali pro armádu České republiky. Diskutovali jsme i o některých legislativních úskalích, které jsou, není to úplně jednoduché, pohybujeme se v prostředí, kde jedno výběrové řízení může trvat třeba až 10-12 let, takže i tohle jsou věci, které musíme řešit. Tam děkuju zástupcům Hospodářské komory, že v tomto jsou vlastně naším nějakým poradním místem, které tu legislativu nám pomáhá připravovat tak, aby byla efektivní a aby i naše firmy, které tady stojí a které spolupracují s armádou České republiky, tak aby mohly spolupracovat ještě i třeba s tím zahraničím ve chvíli, kdyby potřebovali některé své produkty dodávat v rámci vlastně toho G2G, vláda, tak aby vlastně i oni mohli mít tu záruku té vlády pro ten export. To zatím ta legislativa neumožňovala a teď se ta potřeba také ukazuje. Byť tak, jak jsme tady dneska seděli my, tak samozřejmě je nám jasné, že sedí všechny rozumné ministryně a ministrové obran a snaží se samozřejmě s tím svým domácím obranným průmyslem nastolit ty podmínky tak, aby to byla i priorita vždycky pro tu zemi. Jo? Ale samozřejmě, že i to exportování našich výrobků do zahraničí tak je žádoucí a myslím si, že tady máme i různé spolupráce třeba i v rámci tom našem regionu střední Evropy, kdy jsme závislí na některých prostě dodávkách jeden na druhém, takže toto bychom také chtěli zjednodušit tou úpravou legislativy a to taky byla docela důležitá věc, kterou jsme si tady dnes řekli. Prosím o další dotaz, opět Česká televize. Jenom doplňující, jestli se dá konkretizovat, co, jak jste řekla, je v Česku rozvyráběné, co je to, co může Česko nabídnout? Tak máme samozřejmě, vidíte, kdo tady stojí, takže jsou nějaké výrobní procesy, třeba když zmíním českou zbrojovku, tak my máme nějaké rámcové smlouvy, které mají nějaký časový horizont a máme tam nějaké množství zbraní, které bychom třeba měli dostat do 2 let. Snažíme se, aby se ta výroba zrychlila tak, abychom měli některé zbraně k dispozici na základě té rámcové smlouvy dřív a aby třeba některé z těch zbraní, které jsou rozvyráběné, tak aby prostě přednostně zůstaly tady v České republice. Stejně tak ta diskuze byla u výrobců munice, u výrobců těžké techniky, u výrobců speciálních zařízení a tak dále. Takže ta dnešní diskuze byla nejenom s jednou společností, ale průřezově s celým obranným průmyslem, co může udělat pro to, abychom maximálně dosáhli plné bojeschopnosti, plné komunitní armády a umožnili dodávat ještě do zahraničí, zejména na Ukrajinu. A ještě bych možná v závěru řekla jednu věc, to, že teďka tady vlastně stojíme v tomto počtu, to neznamená, že tohle by byl veškerý průmysl zbrojařský v České republice, těch firem je mnohem víc, ale skutečně je neděle, podvečer, snažili jsme se potkat se s těmi firmami, které buď to tedy jsou těmi mateřskými firmami nebo i v rámci Hospodářské komory zaštiťují třeba i některé firmy menší. Pokud bychom sem pozvali všechny zbrojaře v České republice, tak nám nebude stačit ta místnost ani ten stůl, protože skutečně jsem ráda, že pořád ještě Česká republika může navazovat i na nějakou svoji prvorepublikovou tradici kvalitního, schopného, konkurenceschopného zbrojního průmyslu.